Čus, bus. Já jsem tak díler a vítám vás u prvního videa ze hry GTA San Andreas. A dneska to bude taková úvodka, že budu natáčet a tak. A budu natáčet GTAčka a taky možná Šejka. A už nevím, co bych tomu dodal. Jo, taky budu natáčet 2x, 3x týdně. Jsem tady. Jinak moje facebooková stránka, taky popis, teda IPčko bude možná v popisu videa. No je, no, tak prostě jede. Nemá cenu. Jestli jste si všimli, natáčím, no, to asi není podstatné. Ale když tak se na to zeptejte do komentu. Takže letím. Jo. Co? Takže nějak tohle z toho video bude spíš jenom úvod. Oh my god! Jo! Komu už to je jedno. Co mě zabil? Hacker! Mě zabil na. Sebevražda! Tady na té mapě nechci být. Jo, tady to je velmi. Ježiš, ten čunku to byl pořádně. A jinak, jestli máte nějaký server, tak klidně mi ho pošlete, klidně s vámi budu natáčet. Je to jako jedno. Ježiš. Je tam motorka? To nejde. Jede. Letíme. A taky jestli bych, no jestli vás to bude bavit, bych klidně natáčel i GTA San Andreas single, jako bez multiáku. Jestli byste to chtěli, tak klidně. Ale tady to je takový hrozný. Ale vůbec nevím, co s tím teď. Jo, tady. Jo, já to, jo. Jedem. Magure. Nezaví se taky. Běž. Skáču. Hele, no tak. Tak tam jedu, jedem. Ale to asi s motorkou nejde. Jinak taky mi můžete na mojí
na můj Facebook posílat různý servery, jak jsem říkal už. O! Pomůžu. Co to bylo? Byl nějaký. Co se také? Turismo moc nevydrží. Vidíte, už hoří. Jsem tam, yes. Turismo moc nevydrží. A ten se zlomil aspoň. Doufám, že jste tam slyšeli, jak to bude. A to je jedno. No tak teď v tom prvním videu jsem tady sám. Ale příště určitě někoho seženu. Příště by to mohl být můj kámoš, který mě tady k tomu doved, k téhle hře. No to spíš jsem jednou šel k němu a mu to poradil další kámoš a tam ten třeba našel videa tak. Takže krásný transfer. Že to má helikoptéru, sakra. Letím! A nejlepší je tam motorka. Taky doufám, že mě nebudete hejtovat. Protože teď se to fakt nedá. Brm. Oh. A jsem se zasekl na krále. A jsem se, že každý mít nějak rozdělený. A jo, my jsme tady. Ale monster to jak? Letím, jsem rychlejší. A sebevrah. Jak v boutlisku. O, červená uška. Jej. What the fuck? A už se těším, až budu mít nový mikrát, protože s tím se to asi nedá. Mě taky úplně divně slyšíte. Ježiš, to má tam zase. Jo. Co to? Co to furt? A teď to tam neparknu. Nebo jo? Ne.
Letím až do nebes. Au. Ne, já nechci dolů. Já chci zpátky. Kde to je? Kde to je to? Tady. Tu do šedám čermes. Letíme! Já bugina. No jak já už nevím, co k tomu dojdu.